Vypadá to slibně a já bych mohla každý den. Když to sečtem, tak zhruba jo, ale tohle nebylo podle mě nikdy. Jste naprosto fantastický. Zdravíme na dálku, pochopitelně i diváky České televize. Díky moc za celou tu řadu těch přenosů. Na tohle mistrovství se nedá zapomenout a nedá se zapomenout díky českému srdci, který máte pouze a jenom vy! Libore, musím se zeptat, jestli jsi v roce 98 byl tady přítomen na Gánu? V 98 jsem tady byl jsem takhle malý, nebyl jsem už takhle velký. Byl jsem tady v roce 2010, to jsme tady byli taky a 14 let jsme na ten okamžik čekali. Po 14 letech má Česko díky sestavě nebývalých kluků, chlapů a šramáků světový zlato! Včerejšek od 10. května až do včerejška se to všechno podařilo i díky vám, protože jste naprosto skvělí fanoušci. Vytvořili jsme a vzbudili v sobě něco, co je naprosto nádherný. Všichni si můžeme říct, že máme rádi Česko, máme národní hrdost na nás, jak s tímhle vkladem teď naložíme. Ale znova jsme dokázali, že jsme jednoznačně naprosto uchvatná země díky vám. Ale teď už předpokládám, čekáte na ty nejdůležitější. Je to tak? Dámy a pánové, dovolte mi, abych nejprve přivítal jednu velmi výjimečnou sestavu. Mistrovství světa i já v ledním hokeji, které se konalo po 87. je díky vám, faninkám a fanouškům rekordní. Od 10. května navštívilo zápasy v Praze a v Ostravě neuvěřitelných 797 727 fanoušků a faninek. Díky moc! A já jsem moc rád, že na úvod vám můžu představit tým, který je naprosto neskutečný. Tým, který měsíce šlapali jako hodinky v Praze a v Ostravě. Udělal maximum pro to, aby vy jste byli pyšní, abyste se v arenách cítili jako doma a abyste se skvěle bavili. Dámy a pánové, prosím, přivítejte organizační výbor mistrovství světa IA v ledním hokeji. To jsou oni, Praha a Ostrava. Zdravím vás! Představa těch, kteří nespali a mysleli na to, aby mistrovství bylo co nejlepší. Více než 700 dobrovolníků. Tým, který vede několikanásobný medailista z mistrovství světa v ledním hokeji. Viceprezident Mezinárodní hokejové federace, pan Petr Bříza. Ale mezi nimi jsou i ti, kteří žijou oběma arenami, znají každý šoubek, zažili tam největší sportovní úspěchy. V jejich čele stál též vítěz Davis Cupu z roku 2013. Ti, kteří se podíleli na zdaru mistrovství světa v basketbalu, byli jste naprosto neskutečný tým. A já doufám, že se co nejdřív s tímhle, s těmito uchvatnými faninkami a fanoušky, znovu co nejdřív uvidíme. Jste pro? Děkujeme vám mockrát za rekordní mistrovství v Česku. Díky moc za vaši práci. Tohle je ta nejkrásnější odměna. Užijte si ty okamžiky, to hoši, děkujeme je pro vás, holky. Hlavně. Tak si na to zvykejte. Děkuji mockrát, byli jste úžasní. Rekordní mistrovství. Česko má světový primát.